My jsme už našli led. Oh, hey, no, we did. What the? Co? Jo! A co led? Je gigantický. A pak že jo? Mám led? Tady je ještě led. Co? Jak jsi dal led? Mám led? Otrousil si. Tady. Já mám led? Vynikající. A ty zvuky. No. To fakt dobré ty zvuky. Toho ledu. Podívej. Mám led. Co? Mám tu led. A co jdeš dělat s tím ledem? No, je prostě to krásný, takhle vynikající. What? Ochutnej. Really? Jsi jedl led? No nic. To je led.